o úspěchu s úspěšnými. Dotazy na tělo. Výjimečné odpovědi. Pouze v tomto pořadu. Ivo Toman o úspěchu s úspěšnými. Dobrý den, vážení přátelé. Vítám vás pořadu Ivo Toman o úspěchu s úspěšnými. Dnes s inženýrem Martinem Nejedli. Pan Nejedli se narodil v Brně. K dětství strávil v Přerově, tam hrál závodně tenis a vystudoval i jazykové gymnázium. V roce 1999 ukončil vysokou školu ekonomickou v Praze, kde studoval obor finance. Už jako student se zabýval penězi a dělal analytika. V roce 2000 pak spolu s kolegou založili společnost FinCentrum. V roce 2013 prodali většinový podíl zahraničnímu investorovi. Dnes ve Fincentru už pracuje jako nevykonný ředitel a minoritní akcionář. V roce 2011 pan Nejedli založil firmu, která k nám dováží vína ze zahraničí a letos, v roce 2013, založil společnost, která půjčuje malé půjčky. Já vám velice děkuji, pane Nejedli, že jste si našel čas a přišel tady k nám do našeho zlatého křesla. A dovolte, abych vám předal, vím, že znáte knížku motivaci zvenčí jako smrad. A já jsem mi teď namluvil, takže máte 4,5 hodiny v MP3. Můžete poslouchat v autě. Perfektní, děkuji. Tak knihu znám, ta je výborná, a audio nahrávka je ještě lepší, protože se to dá poslouchat v autě. Takže, pane Nejr, teď přijde. Rychly, vyslech. Okay. Věk? 38 let. Vzdělání? Ekonomické, vysoké. Původně povolání? Analytik. Jaké máte IQ? To nevím. Já jsem si ho nikdy neměřil. Počet sourozenců? Jeden, bratr. Vy jste starší? Ano, o tři roky. Levák nebo pravák? Pravák. Zima nebo léto? Léto. Sportujete? Ano. Jaký byl váš největší sportovní věk? Protože jsem v roce 82 porazil v tenise Jirku Nováka i Bohrana Ulihracha. Jaké nejzajímavější místo jste navštívil? Indii. Máte zdravotní problémy? Ne. Máte z něčeho strach? Ne. Jaké máte špatné vlastnosti? Vlastnosti. O, možná někdy, že jsem netrpělivý, hlavně směrem k ostatním. A pojďme k dobrým vlastnostem. Jste pravdomluvný? Většinou. Upřímný? Většinou. Skromný? Většinou. Vytrvalý? Ano. Trpělivý? Vy? Spíš ano. Na jak dlouho se dokážete soustředit? Na tak dlouho, jak je třeba. Čtete? Ano. Co? různě. Nejvíc čtu časopisy a internet a občas si vemu do ruky knihu a to jak odpočinkovou, tak i nějakou odbornou. A ty časopisy jakého žánru? Na většinou věci týkající se vína nebo finančního poradenství. Věříte na spravedlnost a na boží mlýny? Ano. Věříte v Boha? Ne. Tak to byl rychlý vyslech pana Martina Nejedlého. Dívejte se dál, bude to ještě zajímavější. Načelníku. Myslíte si, že jste normální? No určitě, mám dvě nohy, dvě ruce, jednu hlavu. Dobře, ale máte 38 let a rozjíždíte už třetí kariéru. V těch prvních dvou jste úspěšný. To není normální. Tak ono se to těžko posuzuje. Z mého pohledu mně se zdá, že nedělám jako nic složitého, nic komplikovaného. Prostě se jsem vytrvalý, dokážu se na něco zaměřit a mám štěstí, že mám docela čuch na lidi. A pak to většinou přijde. úspěch je otázka v podstatě hlavně vytrvalosti. Takže máme vytrvalost a čich na lidi. V čem ještě asi nejste normální? No, je fakt, že velká výhoda, ještě, kterou mám v biznise, je, že mám jak nadhled, tak i smysl pro detail. Tím kolikrát jako kolegy, kolegy štvu, že si všimnu celé řady věcí, které, které oni přehlídnou. A ještě mám Talent, vlastně oběma směry a to jak na jazyky, tak na čísla. Že myšly vždycky jak jazyky, tak i matematika. Jste pedant? Docela jo, no. V biznise ano. Už jste řekl pár oblastí, ve kterých vynikáte. Ještě na něco máte talent? To mám. Jazyky, že... matematika, vytrvalost. Myslím, že toho bylo dost. To, co bylo řečeno, já si gro toho všeho. OK, trošičku změníme téma. Je nějaká oblast, ve které jste první? To, to já nevím, protože já jsem prakticky jsem s nikým nesoutěžil jestli třeba líb banglicky než než někdo jiný, ale pochybuju v každé oblasti, kterou jsme tady zmiňovali, tak se určitě najde někdo, kdo je lepší. A moje výhoda spíš je, že celá řada těchto jako docela zajímavých věcí se vlastně potkává v jednom člověku. Věříte ve spravedlnost? když je dostatečně dlouhodobý horizont, tak ano. No, proč mluvím o spravedlnosti? Jakou máte nespravedlivou výhodu na úkor ostatních? Tak je to fakt, že mám asi talent na, na tyto věci, kdy celá řada lidí vždycky si říká, tyho, jak si to můžeš naučit, jak si to můžeš zapamatovat. A je fakt, že asi soudějí podle výsledků ve škole a tak, že mám štěstí, že mám nadproměnou inteligenci. No. Byl jste dobrý ve škole? No, v podstatě na základce a na Gimplu jsem měl pořád na vysvětšení samé jedničky. Na Gimplu taky? Hmm. Červený diplom na vysoké? To jsem neměl, protože z nějakých zkoušek, které jako nebyly vůbec, vůbec důležité, prostě mimo hlavně vedlejší specializace, jsem třeba dostal trojku. A myslím si, že v pravidlech bylo, že jste musel mít ze všech předmětů jedničku nebo dvojku. Uh -huh. Takže tím pádem jsem z toho vypadl, ale jinak v závěr, na závěrečné zkoušce jsem měl zase z každého předmětu za jedna. Teď jste mě naštval. Já se omlouvám. <laughs> a teď jsem naštval i společníka, protože v pondělí jsme měli testy nebo na penzijní reformu a bylo tam, myslím, 60 nebo 65 otázek. A já jsem odpovědná osoba, takže jsem to musel absolvovat a měl jsem to na 100%. A on? To nevím, to nevím. Tak jak jste věděl, že jste ho naštval. No já jsem odcházel už asi po půl hodině a Aha. oni to tam ještě zpracovávali. Jste kontroverzní? Hmm. Co se týká vedení lidí, tak někdy ano, protože často chci po lidech toho docela dost a mám vysoká očekávání a jinak jako co se týká biznesu nebo jednání s lidma, s kterými se třeba tak dobře neznáte, tak tam naopak jako mám výhodu, že jsem schopný to držet jako v určitých diplomatických mantenelech, že tam je to prostě potřeba. A občas nebo takhle celou řadu názorů kontroverzních mám, ale o tom se zase bavíte s lidmi, který znáte, že s lidmi, který neznáte, tak to držíte spíš jako ten rozhovor v nějaké konzervativnější linii. Určitě bude naše diváky zajímat, jak jste se dostal k tomu, co děláte. Teď třeba v o FinCentru. Mm -hmm. Rozumím, tak to probíhalo tak, že když jsem přemýšlel o založení FinCentra, tak už jsem měl dobře placenou práci ve financích, kdy jsem pracoval jako akciový analytik ve, ve Wooden Company. A tehdy jsem docela dobře vydělával, neměl jsem žádné závazky, rodinu. A říkal jsem si, že by člověk minimálně jednou v životě měl zkusit, jaké to je podnikat samostatně. A když jsem přemýšlel nad čím, tak ideálně je vybrat si něco, kde cítíte, že je nějaký potenciál, něco, co umíte a co vás baví, a to byly finance. Akorát já jsem tehdy dělal spíš, řekněme, ve financích v oblasti firm a kapitálového trhu. No a viděl jsem tady určitou příležitost ve financích pro obyčejné lidi. A tak jsem si říkal, že to by nemuselo být špatný. A přemýšlel jsem nad tím v roce 99, kdy vlastně začala vznikat ta internetová horečka, řekněme internetová bublina. Tak jsem si říkal, proč ty finance, o kterých přemýšlím, nespojí s něčím, co je trendy, co jede, co funguje. A to byl internet. No a díky tomu jsem se pak seznámil i se svým dodnes do vlastně současným společníkem Petrem Stuchlíkem, protože já jsem znal ty finance, ale nerozuměl jsem vůbec internetu tak jsem považoval jsem to za důležité, to znamená, věděl jsem, že musím k sobě někoho sehnat, kdo se v tom vyzná, jinak by to byla sebevražda, jít do toho bez znalosti té dané věci. No tak jsme se přes nějaké společné známé, jsme se potkali, pobavili jsme se, zhodli jsme se, že v těch důležitých hodnotách si sedíme, a tak jsme se do toho pustili a zadařilo se. Dívejte se dál, budete překvapení. Určitě znáte sedm hlavních hříchů katolické církve. Já vám je vyjmenuji a potom si je probereme postupně. Mm -hmm. okay. Za prvé je to picha, pak lakota, závist, hněv, smilstvo, obžerství a lenivost. Pojďme si je nyní probrat podrobněji. Jste pišný? V negativním smyslu slova ne, ale samozřejmě jsem hrdý na to, co se nám podařilo dokázat s kolegy. Uh -huh. Jaké máte auto? Jezdím BMW 6 poslední dva roky, ale to jenom proto, že mě celá řada kolegů v práci přemlouvala, že si musím pořídit něco lepšího, že já jsem předtím deset let jezdil v Oktávkách a v Superbech, že by bylo dobré, kdybych mohl bourat víc než jednou a potom i kvůli jako jaké reprezentaci. No. Já mm. na to moc nejsem, ale nechal jsem se ukecat a já musím říct, jako, že to docela stojí za to, že to je krásný auto, no. že se v tom jezdí dobře. Jezdíte i městskou dopravou? Ano, ano, když jezdím po Praze, tak jedu metrem. Já mám výhodu, že 8 minut pěšky z domova to mám na metro a, a z metra do práce je to nějakých 5 minut. Takže naopak je to pro mě velká výhoda, že to MHD můžu používat. Kolikrát ročně jezdíte na dovolenou? Jednou až dvakrát v létě, potom většinou na Vánoce a přes jarní prázdniny, takže dalo by se říct tak třikrát a čtyřikrát. Bydlíte v domě nebo v bytě? V domě. Kolik místností? Kolik místností? Tak dole je v podstatě velká společenská místnost, kuchyně s obyvacím prostorem a potom každé dítě má svůj pokoj, my máme s manželkou pokoj, takže dohromady to bude šest pokojů. Kolik metrů? Kolik metrů? No, to byste se museli zeptat manželky, protože ta se stará o všechno, co se týká domácnosti, ale já odhaduju, že to bude tak kolem 500 metrů čtverečních. Děkuji. To byla za prvé pícha. Jak dlouho podnikáte? Já podnikám od toho roku 2000, kdy jsem s kolegou Petrem Stuchlikem založil Fincentrum, takže je to vlastně už 14 let. To je zajímavé, Fincentrum. Co si vy myslíte o penězích? O penězích? Um, peníze pro mě osobně jsou prostředek, k tomu, jak si splnit nějaké svoje sny a cíle, přičemž nejdůlež, nejdůležitější je zajistit rodinu a potom v nějakou takovou osobní svobodu. Pro mě jsou peníze nejdůležitější v tom, že mi dávají osobní svobodu. Jste bohatý? A konečně, je to všechno relativní na běžné poměry v České republice, se dá říct, že ano. Co děláte s penězi? S penězi. Snažím se, aby nestratili hodnotu vůči inflaci a. Zároveň investuju do nových biznisů, do nových podnikatelských příležitostí a hodně teda investuju do vína. Za co jste utratil své první vydělané peníze? No, pokud se dobře vzpomínám, tak to souviselo s tím, jsem hrával tenis, když jsem byl kluk a jako první brigáda, kterou jsme měli, tak to byla možnost vlastně sbírat míčky při ligovém utkání a to, to, to trvalo v průměru třeba hodinu a půl, tak jsem dostal pěti korunu a za to jsem si koupil teď už nevím, jestli jedny nebo dvoje bramburky a vím, že minimálně jedny mi snědla matka. <rý> Jste chamtivý? Ne, ne, to ne. To byla za druhé lakota. Co byste chtěl mít, ale ještě nemáte? A kdybychom se bavili o nějaké kategorii kategorii takových těch uh, velkých snů, tak by to byla možná nějaká pěkná venice s pěkným šato, ale já řekl pravdu, tak tohle mě zajímalo dřív. Teď, když už nějak ten život jako znám líp, tak já jsem v České republice spokojený a v podstatě by se dalo říct, že mi prakticky nic nechybí. Závidíte? Ne. To byla za třetí závist. O co se nejvíce hádáte? Já ani nevím. <laughs> Nehádáte se? Tak občas se hádáme. Hmm. Jak v biznise, tak i doma, ale řekl bych, že většinou jsou to jako nějaké perkotiny, a, a co je nejdůležitější, tak se to vždycky rychle vyřeší a nepohoda. S pohoda. kým se nejvíce hledáte? Tak v biznise je to s mým společníkem Petrem Stuchlíkem, kdy se kolikrát musíme shodnout na něčem, na co máme každý jiný názor. No a doma je to v podstatě manželka jedině. Rozhoříte se snadno? Někdy. Ale co je dobrá věc, takže to je většinou kvůli prkotinám. Když přijde jako fakt vážný problém, tak až se divím, kde se ve mně bere ta síla, že se jako v klidu a hned přemýšlím, jak to vyřešit. Děkuji. To byl za čtvrté hněv. Počet manželství? Jedno. Počet dětí? Čtyři, z toho jedno vlastní, to poslední, nejmladší. Mimo manželské vztahy? Žádné. To bylo za páté směrstvo. A teď přijde chlapské téma. Přejídáte se? Občas, někdy. Kolikrát denně třikrát, čtyřikrát. Jaké je vaše nejoblíbenější jídlo? No, kdybych si měl vybrat jedno jídlo, které by mi asi nejvíc bylo, tak řekl bych, že by to bylo tajské kary. A nejméně oblíbené? Nejméně oblíbené? Asi držky. <laughs> Kolik vážíte? 100 kilo. Kolik měříte? 189. Kouříte? Někdy, výjimečně. Voda nebo alkohol? Alkohol. A co? Víno. V podstatě jedině víno, občas pivo na A v tom víně máte něco oblíbené? No, jednoznačně burgundsko a německý Riesling. Chodíte do hospody? Do hospody ne, do restaurací ano. A co jiné drogy? Nic. Ani čokoláda? Káva? To jo, to jo. Takže takové ty běžné by se dalo říct. Takže máme alkohol, cigarety, káva. Čokoláda. Děkuji. To bylo za šesté obžerství. V kolik hodin vstáváte? Přes týden, zpravidla po sedmé hodině. O víkendu? Kolem desáté. V kolik chodíte spát? Většinou mezi jedenáctou a dvanáctou, přes týden, o víkendu mezi 12 a druhou. Nudíte se někdy? Výjimečně. Jste lenivý? Ne. Kolik hodin pracujete v běžný pracovní den? Aspoň 10 hodin. U mě se to dá těžko říct, protože v podstatě přemýšlíte o těch věcech, když třeba někam jdete nebo si čtete a většinou je to o biznise. Takže u mě jako se to hodně těžko jako odděluje, ale kdybych to měl jako opravdu takhle nějak časově vymezit, tak těch 10-12 hodin by to bylo. Kolik hodin pracujete o víkendu? O víkendu? No, po tom, co se mi narodil syn, loni v prosinci, tak se snažím práci o víkendech omezit a je to třeba tak 3-4 hodiny uh, za ten víkend. Ale je fakt, že teďka to mám jako pracovně docela rozhozený, že od té doby jako ne úplně vše, všechno stíhám tak, jak uh -huh. jsem byl zvyklý. Takže si ještě jako na, to, na to musím trochu navyknout, ale snažím se tu práci dát opravdu o víkendech hodně uh, do pozadí. A o dovolených? Většinou ano. Většinou si sebou beru notebook a dělám nějaké resty. A kolik? Pár hodin denně je na dovolené pracuju. V kolik hodin přijedete do práce? Tak zpravidla kolem 9. hodiny, když musím jít do kanceláře. Já mám výhodu, že můžu spoustu věcí dělat i z domova. Jo? Takže třeba tak dva dny v týdnu se mi podaří být aspoň půl den v kuse doma. To byla zase sedmé lenivost. Sledovali jste sedm říchů katolické církve, dnes v podání náčelníka společnosti Fincentrum, pana Martina Nejedleho. Mně se to líbí. A co vám? Hostem pořadu Ivo Tomán o tom úspěchu s úspěšnými je náčelník společnosti Fincentrum, pan Martin Nejedli. Náčelníku, jaké máte koníčky? víno, cestování, sport. A máte na ty koníčky čas? Docela jo. Kolik? Kolik? Kolik času? Tak většinou o víkendu si na to čas najdu a několikrát do roka, jako třeba prodloužený víkend nebo během dovolené. A teď opět změníme téma. Co říkáte na všeobecně rozšířený názor, že podnikatel rovná se podvodník? Tak je to samozřejmě hloupost, ale já to chápu, protože to vyplývá z 90. let, která byla poměrně divoká. Ale pro mě je podnikatel úplně to nejvíc, co, co, existuje, protože to jsou ti lidé, kteří jsou tím skutečným motorem ekonomického růstu jakýhokoliv pokroku. Pokud se někdo myslí, že to je stát, tak se šeredně plete. Co máte na lidech hrát? Spolehlivost, když se na ně můžu spolehnout a když se dokážou natchnout pro nějakou věc. A naopak, no, co nemáte? Když teraz? zrovna tyto dvě věci nemají. A nejvíc mi teda vadí, když se na ně jako nemůžu spolehnout, když se na něčem dohodneme a není to. To, že celá řada lidí jako není nadšená pro něco, ale jsou schopni docela dobře tu práci odvádět, to je jako normální. Takže ta nespolehlivost, když se na něčem dohodneme. A máte nějaká dilemata? Jsou nějaké problémy, které vás trápí? Tak přímo, mně osobně v tom každodenním životě ani tak ne, ale je jedna věc, na kterou přemýšlím čím dál víc, a která mě strašně štve, a to je úroveň z jakéhokoliv úhlu pohledu politiky. Celkové nebo české? Ano. No, hlavně české, ale v podstatě i celkové, i na úrovni Evropské unie. Si dovedu představit, že by spousta věcí mohla být úplně jinak. Náčelníku, co podle vás vede k úspěchu? Tak, pokud chce být úspěšný, tak musí makat. To je základní a první podmínka. Ovšem, jenom toto nestačí. Člověk musí zajistit, aby u té dané věci vydržel dlouho, to znamená vytrvalost, aby to byla smysluplná činnost a hlavně, aby to bylo pravidelně. Jo, pokud něco děláte jednou a pak za měsíc zás, tak to je špatně. To znamená činnost, dlouhodobá, pravidelná, smysluplná, systémová. A naopak, co vede k neúspěchu? To, když tam ta činnost není. Protože v podstatě jako úspěch, já si myslím, že úspěch není otázkou třeba intelektu nebo talentu, samozřejmě, že to významně pomáhá, ale v podstatě, když se ten úspěch nastaví jako něčemu, na co intelektuálně mám, tak když to dělám dostatečně dlouho, tu danou věc, tak prostě vlastně úspěch je jenom otázka času. Máte dobrý původ? Tak samozřejmě, protože svých rodičů si vážím, vedli mě k celé řadě věcí, ze kterých dodnes čerpám. Ale pokud to myslíte tak, jestli jsem měl něco jednoduššího, že třeba já nevím, jestli byli bohatí nebo měli konekce, tak to ani náhodou. Čím byli? Moje matka byla učitelka na střední průmyslové škole v Přerově a otec je technik, strojař. Jaký máte vztah k autoritám? Většinou je nemám rád. Máte nějaký vzor? Nějaký konkrétní, nemůžu říct. Jaký byl asi nejzajímavější člověk, kterého jste potkal? Tak je to přirozeně můj společník Petr Stuchlík a, a kolega ve Fincentru Martin Kovář. A když se podívám zpětně, kdo mě významně ovlivnil, tak to byly dva kolegové v mým předchozím zaměstnání před Fincentrem. Můj bývalý šéf Vládě Roš a kolega Tomáš Fiala. A je někdo, s kým byste se chtěl setkat, ale ještě nesetkal? A když tak nad tím přemýšlím, tak bych uvítal možnost setkat se s nějakým slavným a velmi dobrým vinařem. Třeba jste, z Francie. Vy jste hodně kolem toho vína. No, mě to baví. No. Baví. No, mi to taky baví, ale mi to manželka zakazuje. Jo, Vám ne? Nesmíte nechat, ne. Tak jako v občas si taky tak nějak jako rýpne, protože to jako přeháním, že to někde je hraničí s <laughs> posedlostí, ale mě kolem toho vína jako baví skoro všechno. Myslíte obchod s vínem anebo konzumace? No, mě baví ten svět kolem, kolem toho vína. A obchod s vínem, ten, co dělám, je v podstatě prostředek, abych se do toho světa dostal ještě víc. Protože když jste obchodník, tak máte přece jenom mnohem větší možnosti, jak určité lidi potkat, jak se k určitým vínům dostat. Ale víc než ten obchod jako takový, mě baví právě poznávat ten svět, ty lidi a tu kulturu kolem toho. Mě vždycky fascinovalo, že někdo si pořídí lahev vína, drahou. Mm -hmm. No ale pak u nesmíte vypít. Tak to je otázka. Když ale... ji vypijete, tak to znehodnotíte, když to zase proč to potom zase mám mít, hmm. když to nevypiju. To, já mám dilema, jo. Mm -hmm. Když to vypiju, mm -hmm. tak sem o peníze. Mm -hmm. Když to nevypiju, tak zase nevím, jak dobré to je. Tak je to otázka vaší ekonomické úrovni, jo, když jako no, člověk tak to, je... já nejsem svým centrem. No, <laughs> můžete být. <laughs> to máme dveře otevřené. No, tohle mi vysvětlete. No. No, je to samozřejmě otázka toho vztahu, že všechno je relativní. A třeba já si bez problémů vypiju i drahý víno, protože pro mě je to cesta, jak se učit, jak vědět, prostě jakým způsobem je zrovna tohle víno, které je drahé, výjimečné. Ale mám i celou řadu vín na investici, o kterých vím, jako že, že je nevypiju. Jste řekl geniální věc. To použiju večer doma. Až si otevřu víno, řeknu manželce, já nepiju, já se učím. Uči, ano, ano přesně <laughs> Jak zjistím, že mě ten obchodník s vínem nepodvedl? Protože když to otevřu, mm. tak jsem to znehodnotil. Mm. A když to neotevřu, tak to nezjistím. Mm. Co teď? Nejedli <laughs> rád. No, to je, to je zajímavá otázka. Tak ten obchodník by s váma měl samozřejmě to probrát, jestli to chcete na investice nebo na pití. A když to chcete na pití, tak by se vás měl zeptat, jaký ty vína preferujete, kdy ho chcete pít. Ale samozřejmě nikdy to není tak, že bychom se stoprocentně trefili do vašich preferencí, ale je to vysoce pravděpodobné, že spíš budete spokojenější. Jaká je asi největší hloupost, se kterou se setkáváte? No, když někdo tvrdí, že něco zařídí stát, třeba vláda, vláda. vláda. oni. Ano, oni. oni. Třeba tvorbu pracovních míst, my všechno zařídíme, takový ten klasický levicový názor. Děkuji vám. Hostem pořadu Ivo Toman o úspěchu s úspěšnými je načelník společnosti Fincentrum, pan Martin Nejedli. Zajímavý člověk, co? Co se asi v průběhu toho podnikání s vámi stalo? Změnil jste se nějak? To určitě, určitě jsem se změnil, když já to nedokážu tolik posoudit, to by mělo spíš z okolí. Každopádně to byla obrovská škola, asi nejcennější je to, že jsem se naučil pracovat s lidmi, vím, jak přemýšlí, vím, na co slyší, jak uvažují, že to se hodí v podstatě k čemukoliv potom. A další důležitá věc, že díky podnikání mám ten čas mnohem flexibilní, takže jsem, jakmile jsem začal podnikat, tak jsem začal i mnohem více cestovat, že mě třeba hodně baví lozit po horách, takové ty treky. A asi takový nejzajímavější, co jsem, co jsem absolvoval, je, že v Bolívii jsem vylezl horu u, u Hujna Potosí, která má asi, myslím, 6088 metrů. A i když se říká, že z těch vyšších hor je to technicky ta nejméně složitá, tak ono to není o tom, jak je to technicky složitý, ale člověk se musí soustředit, musí se vypořádat hlavně s tou nadmořskou výškou, protože to vás bolí hlava, musíte si na to zvyknout a je to v podstatě otázka vůle. A to mám štěstí, že jsem zdědil velkou vůli po matce. Věříte na silnou vůli? Ano, jednoznačně. Že to souvisí s tou vytrvalostí. Jaké bylo asi nejlepší životní rozhodnutí? Vaše. Založit fincentrum. Jednoznačně. No. Dobře. A naopak nejhorší? Nejhorší? E, že jsem souhlasil s tím, že začneme spolupráci v rámci fincentra s jedním kolegou. Uh -huh. Radši ho nebudu jmenovat. I když mě instinkt předtím varoval, že bych do toho neměl jít, tak jsem nakonec do toho šel a a ten kolega v podstatě způsobil asi 50 milionovou škodu, s kterou jsme se museli vypořádat v průběhu několika následujících let. Takže bylo to personální rozhodnutí. Ano. ano. Jak se vyrovnáváte s neúspěchem, třeba s takovýmto? Tak říkám si, že to k tomu uh, patří, že člověk, když něco dělá, tak vždycky udělá nějakou chybu. A dívám se na to spíš hlediska statistiky. Jo, to znamená, že jsem připravený na to, že neúspěchy budou problém by byl, kdyby těch neúspěchů bylo až jako zbytečně moc, tak bych se musel zamyslet nad tím, co dělám špatně. Ale i když děláte věci sebe líp, tak vždycky nějaká chyba čas od času přijde. Když jste se to dozvěděl, že máte ten problém, byla jste to jako školné, nebo jste něco rozbil, co jste udělal? Ne, to je právě, jak jsem říkal na začátku, to jsou ty opravdu významné věci, když to člověk zjistí, tak první věc, kterou udělá, je, že se zamyslí, jaký to bude mít dopad a jak to řešit. Takže byl jsem úplně klidný, ale začali jsme řešit, co s tím. A samozřejmě jsme se s tím nějak vypořádali, i když to bolelo. A jak říkal kolega Petr Stuchudek, bylo to nejdražší MBA, jaký jsme mohli mít. Víte, co je MBA? Ano. Master of Business Administration. Mladý, blbý, ambiciózní. <laughs> no. To jsme probrali asi nejhorší investici a teď do čeho jste naopak nejlépe investoval? Kromě toho založení vaší společností. Tak to je víno, jednoznačně. Podařilo se mi ve víně i vydělat docela zajímavé peníze. Takže jsme zase u vína. bohužel, no. Je to tak. Jdeme ne? se nevíno. To Kolik toho vypijete? Toho vína. Kolik toho vypiju? Čtyři, pět lahví za týden. Sedmiček. Ano. Předpokládám, že litrovky vy nepijete. Ne, ne, ne. <laughs> Když už tak teda můj nejoblíbenější formát je láhev takzvaná Magnum, to je litra a půl, to je dvojitá láhev normální. A to jsem nedávno měl, Primitivo. Hmm. Primitivo je výborné víno, takové plné. Ale v nabídce távě. ho nemáte, jsem se díval. Zatím ještě ne, ale je to jedna z věcí, kterou jsme si říkali s kolegy, že musíme doplnit. S kolegy? Já myslel, že to je vaše firma. Ano, ale nedělám všechno sám. Zaprvé v té firmě, co importuje víno, Premier Vines, mám 75% podíl, mám tam společníka, takže s tím samozřejmě tyto věci řeším a pak máme tým obchodníků a většinu tady těchto věcí konzultujeme i s nimi, aby měli něco, co se jim bude dobře prodávat. To jsme teda byli chvíli u vína a teď pojďme k té první vaší firmě Fincentrum. Není to tak dávno, bylo to i v médiích, že jste prodali majoritní podíl. A já si myslím, že maklerská firma, která se zabývá financemi, je dost slušný stroj na peníze, že vy jste asi neměli potřebu získávat zvenčí nějakou finanční injekci. Jak, proč jste to teda udělali? Máte pravdu, neměli. Pro nás byl mnohem důležitější efekt toho, že jsme hledali někoho, kdo vedle toho, že nám pomůže vlastně uvolnit nějakou hodnotu z toho, co jsme vybudovali, tak nám pomůže hlavně manažersky, lidsky, z hlediska inspirace, protože Fincentrum má dneska obrat, letos bychom měli mít asi 1,4 miliardy, a to už je opravdu hodně, to je velká firma. A my s Petrem jsme nikdy neměli zkušenost řídit takhle velkou firmu, takže pro nás bylo nejsilnější to, že jsme se spojili s lidmi, kteří tuto zkušenost mají a dokážou nás posunout i tady tímto směrem. Protože myslíme si, že v tom biznisu je pořád potenciál, akorát velká firma se řídí už trošku jinak než menší nebo střední firma. Ještě jste vlastně teď v tomto roce 2013 přišel do třetí aktivity, tak kdybyste mohl říct něco o ní a současně, jak to teda máte zhruba nevím, procentuálně rozdělené? Kolik ano. se čemu věnujete? Ano. Takže ten nový projekt z letošního roku, o kterém vy mluvíte, tak to je projekt, který se jmenuje Fair Credit International a je to poskytování malých hotovostních půjček. A z hlediska času to mám tak, že tady tento nový projekt, tam máme profesionální management, takže to mě moc času nestojí. A zbytek toho pracovního času je rozdělen tak, že ještě pořád tak 50-60 času mi zabírá Vedení a posouvání fincentra a řekněme tak třetina času právě to víno. Chcete být ještě úspěšnější? Pak se přihlaste k odběru zpravodajů Iva Tomana o osobním rozvoji. Já vám je budu jednou týdně e-mailem posílat. Tohle byla práce a teď kom do soukromého života. Za co nejvíce utracíte? No, budete se divit, ale odpověď zase, zase stejná za víno. Vaše manželka kojí, vy teď máte malé dítě. Ano. No ona musí žádlit teda. Ne, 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 já si myslím, že na tom taky není špatně. <laughs> myslím. Že dostane prakticky, když je to tak nějak, jako taky ty normální standardní potřeby. Ona má hodně ráda módu, oblečení, boty, kabelky a to jsou věci, které jako finančně nejsou Já to myslím jinak, já myslím, Aha. že musí žádlit, že si nemůže dát sami to víno. Tak. Jo tak, no, tak to, no. <laughs> Jako víno zrovna ne, ale občas si postěžuje, že, jako, že by fakt zapařila, ale musí, musí vydržet ještě tak do září, října, než přestane kojit. Tak to máme naplánované aspoň. A vy osobně, kromě vína, z čeho čerpáte inspiraci? Inspiraci? Tak nejvíc jako z té vnitřní síly, protože já jsem původně introvert, by to tak nevypadá, že díky práci jsem se naučil být i extrovert, jako profesionálně. Ale co se týká jako zvenku, nějaké inspirace, která je taky důležitá, tak to jsou samozřejmě kolegové, ostatní většinou spíš úspěšní lidé a to jakoukoliv formou, ať už si s nima sednu, popovídám si, nebo si třeba přečtu od nich nějakou knihu nebo článek. Našel jste už svůj smysl života? No, to já nevím, těžko, těžko říct. Každopádně já k tomu životu a k určitým těm životním otázkám přistupuju tak, že když se dá něco změnit a stojí to za to, tak má smysl nad tím přemýšlet a dá tomu tu energii a pokud se něco nedá změnit, jako že třeba člověk dřív nebo později umře, tak to prostě brát jako fakt, že to bude a nějak to neřešit. A. To není smysl života. Tak v tom případě jsem na něj nepřišel. Tak se ptám jinak. Kdybyste věděl, že máte rok života, co byste dělal? Dělal byste něco jiného? Změnil byste... Možná bych se ještě vyzvinoval vínu a rodině. No, tak to máme víno a rodinu máme jako smysl života. <laughs> Budeš. Žijete už teď podle svých představ? Mm, ještě, ještě ne úplně. Co tomu chybí? To, že pořád ještě se musím zabývat provozními věcmi, a to především jako v oblasti toho vína. Ale pracuji na tom, abych většinu těch věcí předal na kolegy. A pak už to bude dokonalé, co se týká těch mých představ. K tomu dokonalému se za chvíli dostaneme. A teď popíšte našim divákům, jak probíhá váš průměrný den. Samozřejmě, že každý den je trochu jiný, ano. ale zhruba jak to pobíhá. Vstanu v sedm. Pozdravím se ze všema, protože děti jsou většinou ještě doma, ty odcházejí do školy tak o půl osmé. Dám si snídani. V devět už jsem buď většinou v kanceláři, nebo od těch osmi mám otevřený notebook většinou dopoledne něco udělám, rozhodnu přes maily, přes telefony a pak je to pár schůzek s lidmi, ať už většinou teda z managementu, s kolegy, když řešíme nějaké firmní věci, samozřejmě zásadního charakteru, buď strategii nebo, nebo biznis. a večer, většinou tak mezi šestou, sedmou, končím a to pak buď se třeba věnuju rodině, nebo si zacvičím, anebo zase řeším resty na počítači. Chodíte na pracovní obědy? Ano. Každý den? A rád. Každý den ne, ale snažím se v maximální možné míře. Prakticky nikdy neobědovám sám. Jak dlouho to tak trvá? Myslíte ten oběd? Ano. Tak hodinu a půl maximálně. A jak si představujete váš ideální den? Můj ideální den. Stanu v 8, zajdu si do fitka, pak jsem dopoledne doma, vám s rodinou a odpoledne se setkám s jedním až dvěma obchodními kolegy. A pak jsem zase večer doma s rodinou. A víno? Ano, samozřejmě. Na večer si dá nějaké dobré víno s dobrým jídlem. Ideálně si ho uvařit sám. A na čelníku teď přichází poslední moje otázka. Co máte v životě nejraději? Tak kdyby se na to podíval optikou toho, jako je jedna věc, nebo člověk O, který, o kterou bych zásadně nechtěl přijít, tak by to byla moje manželka. Děkuji vám. A nyní, tady do té kamery, máte možnost říct našim divákům to, co vy sám chcete. Jednou od mého kolegy jsem slyšel věc, na kterou jsem přemýšlel, a která mě hodně zaujala, že to platí obecně v životě, v podnikání. A je to to, že pokud chcete vládnout, tak musíte sloužit. Pane Nejedli, já vám velice děkuji, že jste si našel čas a přišel k nám do našeho zlatého křesla. Vám, milí diváci, také děkuji za pozornost a můžete o tomto díle i o jiných diskutovat na mém Facebooku. Děkuji vám za pozornost. Díky, pane Tumare.